Ahoj, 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 zdraví vás Krafák u dalšího ostrova pokladů. Abych se vám přiznal, já teďkom bloudím. Snažím se od posledně, kdy jsme prošli tu jeskyni, ne celou teda, nebo ne úplně jako tak, jak bych si představoval, ale jo, to je jako, jasně, to je jako hrob. Aha, tady jich je víc. Všechny proskoumám, všechny rakové proskoumám, to je úplně jasný. Tady jsem narazil na nějaký kostel. Je tady truhla s věcma. Je tady i kniha, ale já už mám prostě úplně plný inventář. Byly tady ještě ryby, ty jsem si vzal, protože už jsem nějaký měl a chleba. A jsem úplně v koncích, protože já se nemůžu dostat zpátky domů. Jsem úplně smutný z toho, úplně... Takže asi mi nezbyde nic jiného, než si opět udělat další crafting table a další loď a pokusit se jít hledat, kudy bych měl jet. To mi akorát vystačí na loď, tyjo. A dokonce jsem si udělal ještě volný místo v inventáři. A prší. A prší a prší a prší. Já vůbec netuším, v jaký části ostrova jsem. Wow. Jsem ještě neviděl tohle, myslím. To je takováhle aztécká pyramida postavená takhle na takovým mikroostrůvku, jo. To je hustý. Jako je tady všude, je tady něco. Ať se člověk hne kamkoliv, tak prostě je tam něco. Ale slepice. Slepice. Já si myslím, že tohle je úplná pekelná mapa. Hele. Tohle jsem ještě taky neviděl. Jsme úplně v nějaký části ostrova, která je úplně... Narazil jsem do toho. Do skvida. A ten mě zničil loďku. Chochodnice hloupá. Vrak lodi. Myslíš, že tady je nějaký tajný poklad někde? Nevypadá to. No nejhorší je, že fakt člověk pořád nemá to. Nemá žádný místo v inventáři. Takže i kdyby jsem na krásně narazil na ten nejlepší, největší poklad na světě, tak už si ho nemám kam dát. A proto bych potřeboval se dostat domů. Pěkný, pěkný, moc pěkný, moc pěkný. Hele, je ten frame, ne? Ne, není, co to je? Jo, já jsem to postavil ten. Hej, nepotápej se. Tady koukám nějaká další jeskyně. Těch je tady všude plno. Před chvíli jsem prošel, hele, přestalo pršet, to je docela dobrý. Před chvíli jsem prošel takovou jeskyní, ve které byly nějaký stavby dokonce. Hrozný. Hele. Zase něco. To snad ani není statisticky pravděpodobný, aby na jednom takovém malém ostrově bylo tolik věcí. Takže vůbec nevím, jak se teď, hele, počkej, není tohle ta zátoka, hele, myslím, že tohle mi možná mohla být zezadu ta zátoka zevnitř, ne? Nebo ne? Ne, není, to vypadá úplně jinak. To vypadá úplně jinak, ale tamhle došolíchám na to pobřeží a pojeme pěšky. A doufám, že mě to někam dovede, protože úplně jako nevím. Nevím, co teď. Myslím, že by to chtělo vymyslet nějaký způsob, jak se jako líp dopravovat tady po tom ostrově, kromě loděk, tak něco.
a nevím co, možná, že nakonec využiju ten plán, jak i někteří z vás to mi psali do komentářů, že prostě bych to měl všechno zapálit, aby to všechno schořelo, to listí a ten les. No výtečně, teď bude ještě noc, ne? A až to všechno schoří, tak prostě se kouknu, co zůstalo. No, jinak včera jsme se zase užili takový kratší neplánovaný streamek. Ale já nejsem úplně na nějakým jiným ostrově. Co je tamhle to? Ten slope, to je... Tam se zase nedostanu, co, abych se tam kouknul. Který musel vylézt po všech horách, až nahoru. Nevím, jestli na to mám úplně... energii. Okay. Já mám určitě nějakou hlínu u sebe mám. My jsme si z ní udělali takhle... Nevím, proč mám třeba u sebe tu... Já jsem si ji vlastně vyrobil. To jsem taky mohl někde zahodit, že jo? Jsem určitě jaký někde mohl zahodit. Je mi úplně jasný, že za chvíli mi vybavne nějaký creeper nebo něco. Úplně mě odpálí někam. Tady vedou nějaký schody normálně. Tady je zase nějaká cesta, ale já chci jít nahoru se kouknout. Tam jsem viděl ten... Vypadalo to, kdyby to nebylo 1x1, tak to vypadalo jako kdyby tam byl ten... Jako kdyby tam byl maják, ale... Vzhledem k tomu, že to bylo 1x1 slope, tak to úplně jako maja... Hele, tady jsme zase něco narazili. Wow! Kosti, ty si můžu vzít a šípy taky. A je tady i nějaká knížka, na kterou nemá místo a... Wow, takový drop, tak to ne. Tak to ne, kámo, tak to ne. Tak počkej, pořád chci jít nahoru, ale mě tak jako zajímá, co to je za bod. A mohli bychom se tady... Vidíte tohleto? To je dost divný, ne? Hele, zomboš. Počkej. Tak. Tohle mi prostě přijde divný. Jako je tady baráček. Tohle je na ten na přehrávání desek. To má být jako rádiostanice. Možná. Co je nahoře je truhla, hele. Nahoře normálně truhla. Já to úplně vidím, jak tam ta truhla je. A úplně říká krafe. Pojď se kouknout, co ve mně je. Krafíčku, mám tady zajímavý pokládek. Perfect views. Mhm. No, tady je perfect views. A teď, který z těch views je můj ten, moje pobřeží? To mi asi nikdo neřekne, co? Jako, co tady tak vidím? Nějaký známý bod? Není to támhle to? Co tam je nahoře? Možná by to mohlo být, kdyby se načetl víc čanků. Počkej. Options, video settings, render distance. To utáhne, ne? 22 plus. Renderuj se. Ať se strejda krav ví, kam vrátit domů. No tak ale jako šup. Šup, šupky, dubky, hubky, pupky. Ta hra se fláká, ta se vysloveně fláká, ta hra. Vyrenderoval mi zatím tamhle skeletona. Počkej, ale já mám luk. A mám i 17 šípů. To bychom si mohli udělat takový menší závod ve střelbě. Skoro. Ha. Oh yes. To mi se to líbí, ty.
Je vedle. Hele, je to ono. No tak. Se nejdřív tak krásně dvakrát trefím. A je to tam. Sniper duel, jo, co to je za achievement? Kde to je? Kill a skeleton with an arrow from the more than 50 meters. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Tak to je paráda, dobře. Takže mám, takže tamhle to je ono, protože už tam vidím začátek toho. Takže tímhle směrem, Vávro, na Plzeň. Na Plzeň, Vávro, na Plzeň. Takže pamatuj si tenhle směr. Možná proto bych mohl sebou nosit kompas. Ale já mám sebou postel. Já mám sebou postel. Což znamená, že já bych se mohl tady vyspat. Jako bude velmi, jako... Jako velmi povedené spaní, ano. Něco je pravda. Už si asi pro tu postel vracet nebudu. Potřeba bych se najíst, abych se doregeneroval, protože nechci tady zůstat takhle s dvouma životama. Pamatuje si někdo ten směr? Myslím si, že to bylo takhle, že jo? Přes tyhle ty kopečky. Pavouku, ty už bys neměl být aktivní, už je světlo. Uvědomuješ si to? Doufám, že si to uvědomuješ, ale stejně si prostě přišel o svůj pavoučí život. Jo, je to tenhle směr dobrý. Tak, ty potřebujeme nějak dolů se dostat. Hele! Jen tak random truhla, ne? Asi u sebe nemám. Dobře. Všechno bych chtěl vzít, ale na nic nemám místo. To je hrozný. To je fakt strašný. Nechci zbytečně, aby mě to moc bolelo. Ten sestup. Hop. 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 Hop, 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 tak, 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 myslíte, že když tady skočím, tak se trefím do vody? Ne. Ale tadyhle, potom jde, hele, potom jde, to bude krásně. Ukaž. Jo, oh yeah. To je přesně ono. A tadyhle je další z vodopádů. Za kterým opět zase není tajný vchod. To jsou úplně vodopády k ničemu tady v té hře. Na této mapě jsou vodopády úplně, ale úplně k ničemu. Ale už se blížím k domovu a to je jediný světlý okamžik tohohle mizerného dne, protože tady vůbec za tenhle den jsme vůbec nic nezvládli. Jenom se dostat domů, to je úplně hrozný. A navíc jsem byl nějak úplně divně daleko, tyjo. Přitom jsem naprosto přesvědčený o tom, že jsem takhle daleko přece nešel, když jsem šel do té jeskyně. To je naprosto úplně divný. Úplně nějak mimoprostorově teleportoval určitě někam. Mimochodem by mě zajímalo, jak je to tady s Netherem, jestli je v Netheru něco. A já bych si, no, já mám už nějaký diamanty, já bych si zcela jistě už mohl udělat diamantový krumpáč. Ale asi jsem ještě nenarazil na žádný obsidian nebo lávu, kterou bych mohl využít na stavbu Nether portálu. A přitom by mě to dost zajímalo, protože to by mohlo být zajímavý v Netheru. A mimo jiné by bylo zajímavé, kdybychom si mohli pomocí Netheru udělat nějaký dopravní systém tady po tom ostrově, protože je to všude daleko. No, tak jsem zpátky doma. Tohle jsou nepřečtené knihy.
To jsou přečtené knihy. A já mám zase určitě co enchantovaný Smuggler's Cave, Smuggler's Cave. Tak Smuggler's Cave můžeme dát do přečtených, protože jedničku i dvojku. A vlastně trojku taky, protože to jsme objevili. Že jo, bylo to už ono, nebo nebylo? Já myslím, že bylo. Akorát jsme nešli ještě pak správně daleko. Tady máme nějaký enchanted booky, to dáme do vzácných. Nemám vzácný věci. Všeho chuť, já si nemám úplně vzácný věci. Tady mám drops potvor. Tohle je... Dobře. Tohle je potvora, tohle je potvora. Potom, drahé věci jsou tady. Mám 8 diamantů. 8 diamantů mám. Taký music disk jsme získali, tady enchantovaný knihy. Ale pořád bych ještě teda nevěděl, kde získat obsidián na to, abych ty knihy mohl vyto. Nářadí nástroje. Tady jsou přírodní věci. Máme ty brambory. Já rovnou tu bramboru vezmu a jdeme pěstovat. Stonehoe. Počkej, ještě mi jde nějaký ty dirty. Jdeme si udělat políčko, který bude speciálně vyhrazený pro brambory. OK, uděláme si ho prostě nějak random tady. Jsem mohl nejdřív asi dát tu hlínu a pak až tu vodu, co? By to asi bylo chytřejší, no, ale jako já hold nejsem dost chytřejší, takže jsem to udělal takhle. Zatím nepotřebuji víc než jedno, ale obdělám si všechny čtyři a budeme pěstovat brambory. Konec konců, mám kostí dost, že jo. Takže asi mi nic nebrání v tom, aby si třeba takhle čtyři oddělal a udělal si z toho hromadu bone mealů a ty brambory trošku popohnal. Paráda. Tak, z jedné brambory jsou rázem tři brambory. Z třech brambor bude rázem mnohem víc brambor. Oh yes, 10 brambor. Takže můžeme rozšířit náš velkopole. Tak. A ještě budeme moct rozšířit víc velkopole. Ale už nemáme ty. Už nemáme bouníry, ale to nevadí. Teď už to nechám růst přirozeně. A brzo budeme mít krásnou bramborovou večeři. Pak ještě ty brambory upeču. A bude to lepší, než se ládovat tím chlebem, protože brambory, upečený brambory jsou trochu výživnější, pokud se nepletu. Tak zasadíme ještě tady ty dvě. Tak. To je bramborové pole. Tak, nářadí a nástroje. Tam teď schovám tady věci, které úplně sebou nepotřebuju tahat. Kam bych mohl dát vajíčko? Asi do přírody, co? Víceméně. Tak, tadyhle nějaký železo ještě. To už je takový bordel dost, jako ty věci, které tady mám u sebe. Ryby. Mám nějaký speciální trhličku na ryby, nebo to mám zatím tadyhle ve všeho chuti. Hele, 7 ryb. Kdybych ještě jednu chytil, tak mám krásně akorát na upečení. Bych upek pomocí jednoho koulu, bych upek 8 ryb. To by možná šlo. Zkusíme něco vyrybařit. Si něco chytnu. Narychlo. Mohlo by to rybaření v Minecraftu být trošku rychlejší. Možná bych měl enchantovaný ten. Mimochodem na Steamu je nějaká... Hele, rybářská hra. A chytil jsem, ale ne tu správnou. Která je dokonce free to play, simulátor rybaření a má spoustu DLCček za docela dost peněz. Jsem docela koukal, třeba za 20 euro
DLCčko, nebo jako, no vlastně DLCčko, a je tam prostě nějaký prut a háčky a ten, jak se tomu říká? Zase blbá ryba. Jak se tomu říká tomu? Vlasec prostě. A to je úplně šílený, ne? A možná si to jako, nevím, jestli si to vyzkouším, protože je to jako zajímavý, ale mě zajímalo, jak dlouho tam to rybaření teda skutečně trvá. Jestli jako je to jako opravdu simulátor jednaku jedný, že byste tam prostě stáli třeba 3 hodiny, než prostě něco chytnete. To by byl asi hodně velký hardcore. Ale tak to asi ne, že jo. V Eurotrack simulátoru taky člověk nejede přes půl Evropy několik dní, že jo. Nic. Na to kašlu. Nebo ještě jednou, jestli budeme mít štěstí, ještě jednou to vyzkoušíme. Jestli chytneme tu správnou rybu, a jestli ne, tak upešu těch 7, co mám a šlo na to. Hele. Jo, je tam. Pohoda. Takže nakonec nás štěstí přece jenom trošku usmálo. 8 ryb, potřebuju teda jedno uhlí. Už mám docela dost uhlí, koukám. Počkej, já použiju charcoal. Když už jsem ho dělal, tak ho budu takhle používat. Tak. Krásně se nám upeče jídlo. Tady dělám kokobíny, že bychom si mohli třeba udělat ty cookies. Ale vzhledem k tomu, že teď už budu pěstovat ty brambory, tak asi cookies asi potřebovat nebudu. Tak nevím, na co je budu používat ty kokobíny. Jestli se mi ještě na něco hoděj. Uvidíme. Tak. No, jako dnešní díl byl teda asi víceméně o tom, že jsem se vrátil domů, což není úplně jako to, co jsem si představoval, ale pořád je lepší, že jsem to zvládl, než kdyby jsem se někde to nedrovár, ty. Já jsem je vzal, ty jo. Čekej, já mám nápad. Nemám tady někde... Nemám, co asi, počkej, mám ještě někde nějakou truhlu s bordelem, asi nemám, drahý věci to určitě ne, bloky taky ne, nářadí, nástroje. Tak to je jedno, tak vezmeme z bloku, počkej, fakt. Vezmeme z bloku nějaký dřevo. Jak se dělají, takhle se dělají, že jo, ty. Ale. Hoho. Aby, kdyby náhodou se někdo jako chtěl přijít, tak aby přesně věděl, jak dopadne. Hele, běží na nás malý zomboš. Bém. Tak ty mě budeš plácat, jo? Nic takovýho. Tadyhle se koukněte na výstražnej signál. Hele, další. Nech mě. Tak. A ještě jednu někam. K vodě, ale tady nebude vidět přes ty. Těch už taky, člověče, mám napěstováno celkem dost, koukám. Že ano. A zase prší, dneska je takový deštivý den. Teda i noc, deštivý den i noc. Třeba bych teda sehnat nějaký ty krávy, abych si mohl pěstovat ty kůže. Tak počkej, ještě dáme sem, kdyby někdo jel od moře. Aby viděl, že tadyhle si nemá s kým zahrávat. Tak. Tadyhle bych řekl, že trošku málo světla. A ještě bych dal jednu pochodeň takhle na to. Jo. A mohl bych se jít vyspat. Protože
Nepotřebuji, aby bylo tma a ještě k tomu pršelo. Snad se to zlepší, to počasí. Nezlepšilo, dobře, furt prší. Ale přestalo. Oh yes. Teď tam všichni schořej, hele, už hořej. Už hořej, už hořej, už je to pěkný. Dobře. Pro dneška si stačí. Ten ostrov je našlapaný věcma, to je úplně hrozný, já z toho mám úplně takovou hlavu. Ale nejsem si jistý, ale možná bychom se tam měli vrátit do té smugglerské vy a ještě tam dobrat, probrat všechno, co tam je. A pak uvidím. Trošku mě tady děsí, že i přesto, jak ten ostrov je víceméně malej, takže se dokážu ztratit, protože evidentně tímhle směrem je ještě jako hodně velký. Támhle vlastně, hele, teď je vidět ten slope, který jsme stáli, a to vlastně za ním je ještě kus ostrova a ještě pak jsme byli ještě a ještě dál. To je úplně hrozný. No, takže tak. Takže já teda pro dnešek s vámi loučím. Mějte se moc hezky, užívejte si života a uvidíme se u dalších videí, anebo, jo, mám jednu, no, u dalších videí, anebo na live streamech, který teď random jsou a o víkendu určitě budou nerandom, to už jsou takový spíš skoro plánovaný, protože o víkendu prostě se vídáme pravidelně na streamech. Tak jo, mějte se hezky a díky moc, ahoj!